znamená vytvorenie hry je rozdelenie. A spôsob, akým sme pojali toto rozdelenie, je rozdelenie farieb. A máme 3 základné farby. Modrá, červená, žltá, ktoré sa dajú spájať do komplikovanejších farieb. Fialová, oranžová a zelená. A hlavná mechanika tej hry bude rozpájať konkrétne tú fialovú, oranžovú a zelenú farbu takým spôsobom, aby sme sa dokázali dostať cez ten level. Vlastne každá tá kocka bude mať aj nejakú svoju špeciálnu schopnosť, napríklad fialovú kocku, ktorú rozdelíme takým spôsobom, aby sme si vytvorili modrú kocku, ktorá nám poslúži ako výťah. A takýmto spôsobom sa budeme dostávať cez ten level, aby sme ho dokázali prejsť. Bude to v podstate 2D skákačka s nejakými logickými hadankami. Sme 4 študenti z fakulty aplikovanej informatiky. My máme 2 ľudí na game level design, ktorý je celkom potrebný hlavne v tomto formáte. A dvaja robíme mechaniku, fyziku a tuto kolega z FMKčka Peter, tak ten robí grafiku. Tak náš tým se jmenuje Pocit. Tak náš tým se skládá z 2 programátory, máme zvukaře a já a moje spolužačka děláme grafický vizuální styl, kreslíme ručně ilustrace. A tato hra bude hororová adventura a bude se skládat z nějakých černobílých barev anebo nějakých monochromatických barev. Náš základ týmu tak byli 2 programátoři, kteří už byli předem zkušení s 2Dčkem a pak jsme měli zvukaře, tak jsme se rozhodli, že uděláme 2D hru. Je duch, který ovládá tělo a může se rozdělit od toho těla a musí tak udělat, aby prostě progresoval dál tou hrou. Tím, že jsme to dělali v pixel artu a děláme to na 6 jednotlivých levelů. Zatím se to snažíme nechávat jednoduché, aby jsme popřípadě tam mohli přidávat featurey potom, co budeme mít základ té hry vypracovaný a zpracovaný prostě hezky. Zvlášť ten art style, který je na jediného animátora velmi, velmi náročný. Já vlastně jsem sem přišel jako primárně zvukář, nečekal jsem, že budu dělat celý design hry, ale tak nějak to dopadlo i s animacemi a se vším. Asi nemám úplně co víc dodat a musím jako pracovat, protože mám ještě dost práce, zvlášť se zbytkem toho designu. Tým vznikol veľmi v podstate náhodne tým, že sme si spoločne sadli na začiatku stretnutia a zistili sme, že každý má nejaký skill, ktorý by sa mohol zísť na vytvorenie týmu. A vlastne tému sme riešili takým štýlom, že sme spravili jednoduchý brainstorming a postupne sme hlasovali na tému, alebo štýl, ktorý sa najviac páčil, alebo za ktorý hlasovala väčšina. Tým jsme poskládali v podstatě náhodně. Jsme 3 grafici, 2 programátoři. My 3 jsme se trochu znali, programátory jsme neznali, takže to. A téma naší hry je Jeníček a Mařenka, kteří hledají cestu do perníkové chaloupky, rozdělili se v lese. A každý z nich nějakým způsobem může jinak interagovat s tím světem a společně se musí potkat uprostřed té chaloupce. Děláme roguelite hru, kde vlastně bude sledovat farmáře, který hledá svého ztraceného lenochoda. A jeho cílem bude se probojovat až k závěrečnému bosovi, kterého budeme muset porazit. Jsme 4 lidi z Fajky a jedna slečna z FMKčka, která tvoří grafiku, to je Janča. On zadělá hlavně logiku spolu se mnou. Michal dělá tak na půl logiku a menu a grafiku. A Janča se teďka stará. Vím, na čem dělá, ale nevím, jak to popsat. Dělá nám mapu prostě.